Dobrý den, vítejte u recenze na produkty Deal Extreme G6.cz. Tady jsem si objednal jednu věc, je to klíčenka ve tvaru prasete, je to teda dost jakože nejlevnější produkt, ale to můžete si objednat, abyste vyzkoušeli, jestli je třeba služba funkční nebo jen tak na zkoušku. Samozřejmě poštovný je u této služby všechno zadarmo, takže toto stálo asi 10 korun. Když vám produkt přijde, tak je v takovýmhle fajným žlutým balíku. Vidíte na tom různá razítka, kde to prošlo. Tady vzadu máte napsané, co tam je. A já to jdu teďka otevřít. Když to projde celní správu, tak vám to možná otevřou. Tady je taky napsaný, že to můžou otevřít a prohlídnout si, co v tom máte, ale to by vám nemělo nějak narušit ten produkt. Se nešetří, tak potřebujeme ještě nůžky a ostříneme to úplně. Tak. Teďka se můžete podívat dovnitř. Fakt, že je tam to, co jsem si objednal. To je taková malá svítilna prase. Ale nejsou tam zatím baterky, to tam budu muset dát, vidíte. Takhle je to jako na tu cenu si myslím, že je to docela kvalitní produkt. Máte to takhle na klíčenku, můžete to tam dát. Tady si to můžete otevřít. Má to tam 2 diody. A dokonce to svítí, vidíte? Krásný, levný, praktický.